Pavlík, Pavlik, je, Romí, ahoj, já tě zdravím, vím má je můj, velký kamarád, takže Roman mě dává, dává hned první, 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 otázku. Ahoj kamaráde, děkuju. Jak se díváš na to, že ČSSD vytahuje a oživuje staré a vyčpělé politiky Urbana, Škromacha, Špidlo, které chce zařadit na kandidátku do podzimních voleb? Mají vůbec tito političtí dinosauři nějakou šanci, když si lidi pamatují skandály a máslo na hlavě? Romy, dělají. Já si myslím, že to je jenom dobře. A to nejsou jenom, jenom sociální demokracie. Já vidím, že, že vstávají ti, stávají ti, ti bojovníci před sedmi a deseti lety a dostávají v médiích docela velký prostor. A ty volby jsou úžasný v jednom. Že rozhodnete vy, rozhodnete voliči. A já se na, na stáncích hrozně potkávám s tím, že říkají, vy se nám líbíte přísaho, šlachto, jdete sami, jdete z kůži na trh, s nikým se nespoujete dopředu, s nikým se, s nikým se nepaktujete dopředu, říkáme, říkáme svoje názory, tvrdý názory někdy, a tvrdý takový, aby byly konstruktivní. A to se jen lidem líbí. Ale je to jedno důležité. My jdeme před vás, my Bám, půjdeme s programem, půjdeme s lidma a vy je rozhodnete. A to je to stejné, co na to si zeptáš. Je možné, že voliči řeknou, že je tady poptávka po těch starých politicích, jak tady píšeš. Že zapomněli, v Česku se zapomíná hodně rychle na, na jednotlivý kauzy a na to, jak si ti lidi jsou. A to se ukáže i vole. A když se se mě kolik a ptali jsem se mě, proč zakládám něco a nešel jsem do nějaké strany. Takže já si myslím, že toto jsou přesně ty odpovědi. Za mě nikdo chtěl, takže to je jedna věc. Ale druhá věc je, že já bych ani nemohl do žádné jiné strany nebo hnutí. Protože já s těma lidma, kteří tam byli a ti, kteří, kteří tu politiku dělali v těch 90. letech třeba, a já jsem poznal ze své praxe, tak určitě bych nebyl schopen s těma lidma vůbec komunikovat. Ale znovu říkám, nikdo ani mě nechtěl, takže Není to o tom, že bych, že bych těch nabídek měl, že by, se to, že, by se to, že by se to, na mě úplně, úplně valilo. Takže vy je rozhodnete. A je to dobře, že rozhodnou voliči. A může se stát, samozřejmě, že to bude dobře. A nebude poptávka po těch, po těch nových politicích. A nebude poptávka po novém hnutí politickém. Tak se nedá nic dělat, ale je to rozhodnutí voliče. A to se, to samozřejmě to rozhodnutí voliče se musí, musí ctit. Samozřejmě ty podmínky jsou jiné. Podmínky jsou, někteří na to mají 90 míčů, milionů, někteří na to mají 50 milionů, někteří na to mají tak, jak my, mají řádově miliony. To, co, to, co se ženou a to, co nám, to, co nám e, vlastně lidi, kteří nám posílají finance, tak, e, nebo nám s ním chtějí pomoct, tak, tak to, to, jsou najevné podmínky samozřejmě. Jsou to média, jsou to najevné podmínky. Ale o to víc, když začínáte, a budete to dělat srdcem, jak to děláme my, a budete to dělat lidma, kteří jsou, kteří jsou zapálení a kteří to chtějí dělat, tak se to dá samozřejmě, A je to ještě lepší. A já hrozně moc říkám, že když se mě lidi hrozně ptá na program, tak samozřejmě s programem vyjedeme, budeme, ale pro mě je důležitý mimo program. Tak vez ty lidi, kteří vedete do politiky. A myslím si, že hrozně jsem přesvědčen o tom, že ty lidi to je to nejdůležitější. Vybírat lidi, kteří tam nebudou loupit, kteří tam nebudou krást. Vybírat lidi, kteří budou chtít pro občana fungovat. To je mnohem důležitější, než když nám jdou někteří ty lidi, kteří Stadion Čo i, i ty jmenoval, a, a kteří samozřejmě se budou objevovat. A já jsem to běhal s lidmi, ti, kteří jsou kolem mě, a, a vy, kteří jste teď kolem nás, kteří nám pomáhají do pojďme a zkusíme si to rozdat. A dá si to v tom dobrým slova smysl. A pojďme a řekněme si, jestli o nás bude zájem. A nebo je zájem tu politiku tak, jak dělají ti, ti, ti kteří už tady jsou některé doby. Mně se líbí ty politické strany nebo hnutí, a já je samozřejmě jmenovat nebudu, ale vy je poznáte, jsou tady dvě volební období třeba, plivou všude dokola, všechno je špatně, ale co dokázali? Podívejte se na to, kolik od státu dostávají za to opoziční, nejenom vládní, a ty se máme opoziční poslanci a opoziční strany, kolik dostávají od státu za to, že dělají opozici. A jakou dělají opozici? Jestli ta opozice je pro toho člověka, pro toho občana. A nebo je to opozice o tom, že se vezu a jenom před volbama zvednu křídílka a šš, a lítám. Vám, tak tak. Blíží se volby, a, a, vy rozhodnete. A jestli rozhodnete, že chcete takový lidi, tak je to dobře. Ale to není jenom zde říkám znovu. Tak,